Čus lidi, zdraví vás Givdul u dalšího videa a dneska se zahrajeme jednu online hru s názvem Agar.io, takže jdeme na to. Takže něco k téhleté hře. Tahle hra je jakože, tady jste taková malá kulička, musíte sbírat takovýhle prťavý kuličky a jak budete velcí a velcí, tak jakože žerete ty větší kule a tak. Já vám teďka nějaký ty kule ukážu. Pokud nějakou najdu teda. Jo, tady je nějaká, ale to je zrovna menší. Ty kráso, vidíte? Yes, zabili jsme si někoho, což je super. Takže já pojedu asi nahoru a OK, tady se někdo jmenuje Agar.io tým. On chce týmovat asi s Agarem. Ty kráso. Já si vyhodím něco, protože... Ne, nevyhodím. Oni by mě pak snědli. Ty kráso! Wow, hej, tak teďka to bylo hodně drsný. Ale teďka se mi celkem dařilo. OK, hráli jsme jenom 6 sekund. Tak, já myslím, že dneska budeme aspoň top 10. Aspoň. Já bych to... OK. Ty vago. Proč je na tomhle serveru tolik lidí? Samozřejmě, že jo. Já když jedu před někým, tak on to prostě na mě musí vyfustnout. A já si nemůžu vzít ani jeden žďobek těch kuliček. Jo, vlastně já jsem větší než on, takže super. Ne, to se tě nepovedlo, Číňané. Tady je jakási koula bez niku. Nechápu, kdo by si v téhle hře dal jakože hra, ale bez niku. A... Já už bych chtěl někoho sníst, popravdě. Teďka jsme to trošku sekat, takže doufám, že vám to nebude sekat ve videu. Když tak vám to dám na větší FPSka. Jdu prkvančic! Já ještě jsem chtěl říct, že tohle je takovej speciál za 19 odběratelů. Takže si tohle užijte, protože... Možná to budu ještě někdy natáčet, možná ne, podle toho, jaká bude nálada a podle toho, kolik bude času a tak. Takže, no, je to takový, je to takový pomíchaný, no, všecko. Já ještě jezdím někam všude a tak. Ale teďka na víkend budu pryč, takže teďka o víkendu nevyjde žádný video, takže se na to připravte. No, co bych jinak k tomu řekl? Tak, no, sakryš, zabili nás. Já vám pak ukážu jeden trik, to asi nevíte, že v téhleté hře jde. Ale jak mě zabijou, tak vám to ukážu, ale já asi zemřu hodně rychle, protože se mi to seká celkem. Sakryš. Tak teďka vám to ukážu. Když dáte tady tohle, máte tady tohle a klikněte na tohle. A teďka Dark Theme. Na to klikněte a stmaví se vám to. Pro mě je to celkem dobrý, je to celkem pěkný, protože kdyby tady měl někdo jakože světlý skin, tak jakože když si dáte tuhle tomu, tak to jakože můžete využít, takže jakože on v té tmě bude svítit a no, a prostě poznáte, kde je. Já doufám, že v tomhle nebudu moc rageovat, protože v téhle hře se hodně rageuje, jak jsem to viděl u youtuberů a tak. Jo, to je zase ten Číňan, nebo kdo to je? Ne, tam fakt nejdu, tam já fakt nejdu. Že bychom snědli tu vosu? Nebylo by to špatný. Sakryž, já tady končí mapa. To není dobré. Sakryž! Ne, já úplně čekám, že to na mě... No okej. Já jsem úplně čekal, že to na mě vystřelí. Co to je? Co to je? What the fuck? Wow!
Lol. Hej, tak teďka se mi to povedlo. Hej, wow. Hohoho. Ty jo. Teďka se hlavně nerozdělat. Nevlíz do těch zelených koleček. Protože ty zelený kolečka vás rozdělají. Na malý kousíčky. Yes! Ne, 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 ne. Ježiš, co to je za skiny? Pane bože. Pojď. Cože? Jak to? Jak se tohle mohlo stát, sakryš? Ne. Hej, tady, jo, super, tady je menší, ale toho možná ani... Do prkvenčic, ale teďka je větší. Do prčic a vůbec nečekal, že se spojí. Ježišmarja. Už se spojí, já chci sníst. Jo. Takže, já bych teďka rád někoho snědla, abych řekl pravdu. Já zkusím sníst někoho tady dole. Pokud to půjde, že jo. Pokud tady nebudou moc velcí. No co říkám? Teďka jo, super. Pardon. Hele, oni vůbec nevíjou, kam jedou. Jsem větší, heč. Hej, WTF, co to je? On se úplně rozdělal. No tak to je, teďka je větší. No, to nevypadá dobře. Ne, ty kráso, ne, ty vako. Teďka jsme byli úplně velcí. Já si to dám na světlou obrazovku. Ty kráso, teďka se nám dařilo úplně, teďka se nám úplně dařilo. Sice jsme nebyli ani top 10, ale byli jsme hodně velcí, podle mě. Kvančic. Dám tomuhle ještě 2 šance a jestli to nepůjde, tak... OK, tak ještě 2, protože tohle jsem nehrál ani sekundu. Tady je nějaký si hráč bez niku, ale já ho nemůžu sněst, protože on je větší. OK. Tak ještě dáme 1 šanci a pokud to nepůjde, tak to prostě ukončím. Wow. Na tomhle serveru je hodně lidí, takže si dávejte pozor. Ale jsou tady někdy jakože blbečci, že jakože... OK. No, já se s váma pro tento díl rozloučím, doufám, že vás tohle video bavilo, dejte like, koment, odběr, zhlédnutí, pokud mě ještě neodebíráte. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím čus!